Krásný den. V tomto videu bych se s vámi ráda podělila o moji novou zkušenost s terapeutickými laděčkami. Protože jsem byla týden na lodi, měla jsem je tam sebou a ladila jsem skupinu lidí, která tam byla. Takže jsem měla, řekněme, jako delší prostor, než při běžných terapiích s těmi lidmi pracovat. Samozřejmě, že to znám, jak laděčky fungují sama na sobě nebo na svém nejbližším okolí, na své rodině, ale tady byl větší počet lidí, bylo nás tam asi 30 a některé z nich jsem tam třeba ladila 3x, 4x, takže opakovaně. No a už po nějakých 2-3 dnech lidi přicházeli a sdělovali mi, jak se jim uvolnili, já nevím, záda. Hodně jsme dělali takový ten pohybový systém, svaly, záda, různé zatuhnutí na těle a podobně. Takže postupně jim mizely nebo uvolňovaly se různý zatuhnutí na těle, které třeba měly i několik let. Což bylo velmi samozřejmě příjemný. A zase mi to ukázalo, jak vlastně laděčky fungují jednoduše a velmi rychle. Já jsem nikdy neměla možnost týden v kuse ladit nějakou třeba řekněme stejnou skupinu lidí, kde opakovaně přicházeli. Protože na terapiích je to tak, že klient přijde a pak přijde, já nevím, za nějakou dobu znovu a zase třeba ladíme jednou, takže nějak se to posouvá, ale není to během takové jako krátké doby. Takže hodně jsme tam řešili pohybové problémy, kdy u někoho to povolilo vlastně úplně a u někoho bylo třeba 90% zlepšení. Takže sami ty účastníci tam zájezdu byli mile překvapeni a zajímali se o laděčky, hned, že si jak je pořídí a budou si je aplikovat sami doma. Měla jsem tam i hezkou zkušenost s dětma. Tam byly děti asi teď 7,5, 9, 11, tak nějak. A vlastně tam ten náš program hlavní je plavání s delfíny na volném moři, takže sednete na člun, vyjedete kousek nebo případně delfíni úplně připlavou k jachtě k vám. A jste hodně ve vodě, sice na volném moři, ale je to laguna, takže je to chráněný, ta oblast, nejsou tam nějaký vlny. A ty děti tam měly nějaký jako zážitek v té vodě, přesně ani nevím, jenom mi přišla říct maminka, že nějak se zasekli a že už se jim do vody nechce, že mají strach. A on třeba někdo se jako zalekne hloubky a podobně, jo, takže jako něco takového, nic jako výrazného, že by je napadl žralok a podobně, to vůbec ne, ale prostě nějak se zalekli. A tak se mi přišli zeptat, jestli ty dvě maminky, přišly se mi zeptat, jestli by teda bylo možné nějak třeba s těma ladičkama na ty děti zapůsobit a nějak je uvolnit. Jo, říká, ať prostě přijdou večer a že je poladím. Tak, dětem jsem věnovala každému asi 10 minut, takže poměrně chvilka. A ani jsme neprobírali, co se stalo, jenom jsem je tak jako poladila, hodně jsem vzala ladičky na psychiku, ladičku přímo pro děti. A na další výšku, no tu poslední už jeli s námi úplně v pohodě a od té doby už vůbec problém neměli. A ladičky se jim tak zalíbily, že jsme se domluvili, že vždycky každý den přijdou na takovou jako 5minutovku, na takovou rychlovku. Takže jsem vždycky měla všechny 3 děti a pak se mi každý den ladila. A už bylo v pohodě. Takže to bylo taky pro mě zajímavá zkušenost. A hlavně teda takový i fakt ty konkrétní příklady určitých lidí, kteří měli ty dlouhodobí nějaký potíže pohybový. Pak já jsem říkala, jsem ušetřila raněné, ale to trošku přeháním. A samozřejmě leze se do člunu, někdo se tam jako bouchne o schůdky, nebo se někdo ukopnul nějak palec. Jedna paní tam nějak špatně stoupla na schody a tak. Takže takové drobnosti jsme taky řešili i ladičkama, takže byly tam nějaké otoky, tak se to tam jako lehce jako zmírnilo, ale hlavně ta bolest, že odcházela, takže určitě i jako podpora jsem ladičky vnímala taky velmi pozitivně. Takže pro mě ta zkušenost byla nejenom v rámci delfínu a všeho, to je úplně kapitola sama pro sebe, ale v rámci ladiček to bylo pro mě velmi zajímavé, protože během prostě týdne jsem měla možnost ladit jednu skupinu lidí
a bylo vidět, jak velmi rychle ladičky fungují, jak dochází rychle k uvolnění a vlastně ty lidi mi to sami chodili sdělovat, že byla jsem, včera se mi ladila a dneska už je to dobrý, ještě mi tady zbylo něco trošku, tak ještě bych to chtěla doladit. Tak je to pro mě zase, já to vím, že ladičky jsou jako skvělý, ale je to vždycky příjemné ty zpětné vazby a potvrzení, že to tak skutečně je, že to necítím jenom já třeba sama u sebe nebo v rámci těch svých blízkých, kde se třeba ladíme častěji, ale je to opravdu velké jako pomocník a ladičky jsou malinký, v podstatě můžete mít v kabelce, takže můžete na cestě vzít sebou kdykoliv a určitě je to fajn je sebou mít. Takže to je nová zkušenost, kdyby vás ladičky zajímaly, všechno o nich, videa, kurzy a tak dále. Všechny ty informace najdete na www.pavlínamoucková.cz. Pokud už ladíte s ladičkama, tak vám přeju krásné ladění a jinak vám přeju krásné dny a mějte se hezky.